Nazdar. Hele. Pěkný studio, ne? Hele, tady budu dělat teďka ty beauty vlogy. Místo toho, abych jako makal doma na solárech, tak se válím tady na růžovým gaučíku vole v hotelu, jo. No, jako služebka, ale ubytování pěkný. Jestli jste viděli to předchozí video, tak jsem trošičku jako plival na takovýto ukládání elektriky do baterek. A zároveň jsem tam taky mluvil o účinnosti měničů, který dělají ze stejnosměrného napětí z panelů střídavinu. Hlavně teda čistý sinusy. Teďka, já když bych s tím měničem, který jsem se pořídil, tak když bych chtěl maximálně využít jeho možnosti, tak jsem měl takový poměrně naivní plán, že ho prostě nakrmím přes MPPT měnič, který je 40 ampérovej, mi to bude dávat asi kilowattů maximálně živýho výkonu, který místo toho, abych ho posílal do baterek, tak si ho prostě rovnou spotřebuju. Což teda při té účinnosti toho měniče znamená, že by tam byl maximální výkon asi 800 W. To je jako OK, s tím není úplně nějaký zásadní problém. No, jenže pak jsem si uvědomil, že to znamená 200 W ztrátového výkonu. Tak tohle neuchladím. Cípni, Lexo. Další problém tohohle toho zapojení je v tom, že není až tak úplně jednoduchý řídit příkon do boileru, protože já tu elektriku primárně chci odebírat do boileru, tak není tak úplně jednoduchý řídit ten příkon, tak abych tu kilowattu správně využil, jo? Respektive teda těch 800 W. A tak jsem si říkal, jak vlastně v tom systému snížit ztráty. No, tak začnu od začátku, jo. Teďka mám prostě na přístřešku hozených 8 panelů po 90 W a chtěl jsem je k tomu prostě všechny připojit. S tím, že ale to samozřejmě je 720 W píku, není to ani ta kilowata, kterou může ten MPPT regulátor jako dodávat. Takže to není ideální a chtěl jsem nějaký panel ještě přidat. Já jsem těch panelů nakoupil víc, abych měl do zásoby. Můj plán byl takovej, že ty panely připojím všechny, nebo skoro všechny. Budu mít malinko víc, než je kilowatt píku. Je to asi 1200 nebo tak něco wattů, jo. A že teda OK, MPPT měníš teda to nedá, maximálně bude dávat 40 ampér, s tím jsem jako byl ochotný žít. No jo, jenže já bych taky chtěl, aby mi ten měníš nějakou dobu vydržel. A když chci, aby mi ten měníš nějakou dobu vydržel, no tak ho přece nebudu zatěžovat naplno, že jo. Protože to, že ho zatěžuju naplno, znamená, že budu mít maximální tepelné ztráty. A tak to není úplně nejlepší. Uvažoval jsem o tom, jak vlastně udělat tu spirálu napájenou stejnosměrně, abych nemusel zatěžovat ten střídač. A byla tam taková jako možnost, a dost třeba to lidi dělají, že seženou spirálu na 24 V a vlastně připojí ji přímo na ty baterky a ten boiler natápí na těch 24 V. U mě je to problém, protože mě se do boileru vejde jenom jedno topné těleso. A to třífázový topné těleso je vlastně nejlepší, co tam můžu mít. Jenže to mě na 24 V vůbec nebude fungovat. Takže nakonec jsem se rozhodl udělat to jinak. Rozhodl jsem se, že zachovám to napájení 180 V ze 6 panelů, abych teda měl nějaký přiměřený výkon, který jsem schopnej dodat v ACčku, ale zároveň, abych mohl jakoby stejnosměrně napájet boiler, protože to je výrazně efektivnější. Regulátor, který jsem prostě před nějakou dobou vyrobil, pořád funguje skvěle a co je na něm výborný je to, že jako má účinnost třeba 95%. Takže to jako dobrý si nechat. Tak jsem jako tak nějak špekuloval, co by se s tím dalo udělat. A přišel jsem na jedno řešení, který mi asi jako připadá, že mi vyhovuje. Kromě toho, že prostě teďka jezdím tady po nějakých cestách, tak jsem si aspoň z těch jako koupit nějaký materiál, takže
budu asi v nějakou dohlednou dobu dělat video o tom, jak teda konečně montuju jako na střechu s taškama, normálně bramaky tam mám, jo. Tak prostě jak na to montuju panely, panelu tam dám 6, budu mít 540 W píků. Výhoda na té střeše je, že to je střecha, která má sklon na jih, takže tam bych jako mohl trošičku jako ještě zvednout účinnost těch panelů. Teďka těch 8 panelů, co mám na tom přístřešku, tak mě dá za den tak 3 kWh. Je to teda tím, že to nevyužijou naplno, jo, jsou tam nějaké limity a tak dále. Ale prostě 3 kWh za den, když je slunečný den, tak z toho dostanu. Celkem předpokládám, že ty 3 kWh dostanu i z těch 6 panelů, které budu mít na té jižní střeše. Dá se s tím jako tak nějak počítat. No ale přišel jsem na zajímavou věc, že já jsem vlastně zkoušel zátěžový testy, jak kdesi cosi. Zatížil jsem prostě to těma dvouma 500 W spirálama v paralelně, abych jako zjistil, co zvládne ten transistor, jak se to uchladí v tom jim regulátoru. No. A ono to mělo maximální výkon kousíček přes 500 W. Jo. Když jsem to měl napájený 180 V, 540 W píkama. No, ale uvědomil jsem si, že tyhle ty zátěžové testy vlastně není to, co jako potřebuju, ale já si potřebuju uvolnit prostor pro to, abych ten dodatečný výkon mohl využívat z té střídavé části. Teď, když k těm 180 V připojím jenom tu jednu topnou spirálu 500 W, tak to bude mít maximální výkon při plném osvětu třeba 450-470 W, což je dobrý. Navíc to bude už v režimu, kdy mi ten VMP nic nekmitá, takže bude mít vyšší účinnost. A zároveň si tím uvolním ty dvě spirály, které mi zbývají z toho tělesa s třema topnýma spirálama, na to, abych mohl používat ACčko. No a když ty dvě spirály připojím do série, tak budou mít odběr 250 W. Najednou budu mít jenom 60 W ztrátový výkon a ne 200. Takže budu mnohem méně opotřebovávat všechny ty součástky. A já jsem měl trošičku problém v tom, vlastně jak bych měl řídit tu zátěž na té straně AC, protože z MPPT regulátoru člověk jako nedostane úplně snadno údaje o tom, jaký zrovna výkon dává, protože koukání na displej elektronickým obvodu moc nejde. Jo. A žádný jako výstupy, že by se to prostě připojilo, tam nejsou. Takže já jsem vlastně přišel na to, že když budu mít vedle sebe, nebo tak nějak ve stejném místě, panely na to topení přes ten VMP regulátor, tak vlastně podle jejich výkonu budu vědět, kolik výkonu mám k dispozici na tom zbytku. Takže já můžu zatížit ten měnič 250 W. V případě, že budu mít jako dostatečný výkon, tak případně můžu přepnout na 500 W, což mě udělá, a teď nevím, asi 700 W příkonu. A když budu mít teda připojených 700 W píků ze solárních panelů do toho MPPT regulátoru, tak by to mělo fungovat. A teď já tímhletím, když to udělám a budu odebírat 500 W přes MPPT regulátor a měnič a zároveň 470 W přes 470 W přes VMP regulátor na DC topení, tak vlastně celkový topný výkon toho systému směrem do boileru může být, řeknu, 950 W. Jo? Takže jsem si o 150 W přidal, míň zatěžuju MPPT regulátor, míň zatěžuju měnič. Jediná nevýhoda tohodle je, v případě, že by mi vypli elektriku, tak já budu mít k dispozici 500 W jakoby přímý spotřeby bez vybíjení baterek, a ne 800. S tím ale dokážu žít, protože já na tom nebudu mít připojený boiler. Já na tom budu mít připojený tak maximálně oběhový čerpadlo a možná lednici, pár takovýchhle drobností. A v případě, že to teda krátkodobě přetížím, tak prostě si to bude brát tu elektriku z baterek. Protože ten měnič má jako podstatně vyšší špičkový výkon, asi něco kolem 1800 W.
Takže vlastně jediná nevýhoda tohodle je pomalejší nabíjení baterek, což ale u baterek s malou kapacitou vlastně není ani tak úplně problém a spíš jim to možná bude dělat dobře. A zároveň mi to umožní celkově tím systémem prohnat směrem do boileru víc energie a pravděpodobně tam bude i lepší životnost. Takže tohle je teďka ten plán. Samozřejmě, až to vyzkouším, tak dám vědět. Ale myslím si, že z hlediska spolehlivosti je to asi krok docela správným směrem. A hlavně, jako bude to mít vyšší celkovou účinnost, než když bych to celý postavil jenom na tom jednom univerzálním měniči, který jsem si na to pořídil. No, ale jsou to všechno jenom úvahy, ale snad to někoho inspiruje, no.